197,5 kg je na čince a Ševčenko by se měl dostavit ke svému pokusu, už se tak děje. Tady je Alexandr. Zdárné provedení tohoto pokusu by znamenalo kilogramů v nadhozu. Oni tady přijeli ukrajinští závodníci a předvedl tady slušný výkon, takže uvidíme svého kolega. Se nejedná o špičku v rámci Běloruska, respektive Ukrajiny. Tak Ševčenko zabojoval a připisuje za 223 body. Na druhém místě v této chvíli Roman Lukáš z Běloruska a třetí je Karol Samko. Nakladači nám připravili na činku 200 kg, což by měl být základní pokus pro domácího závodníka Tomáše Matykeviče. Tomáš, jak už jsem zmínil, hodně fousatý. A 205 kg. Zatím vedoucí závodník soutěže. 8 bodů polepšil. A polepší si. No, ano. Tak nakonec to ustál. Alexandr Ševčenko. Ano. No a Tomáš Matykevič bude mít možnost zareagovat právě dalším pokusem. Tomáš by musel vzepřít 207,5 kg. A jestli vidím dobře na tabuli, tak se chce pokusit o 212. 212,5 dokonce svítí na... Ovšem bohužel. Tomáš by musel zvednout činku vážící 215 kg. Tohle je neplatný pokus, rozhodčí nereagují, ale viděli jsme dotek loktu o kolena a... Ani tak to nevyšlo. Můžel. Je pravda, že... A teď je na topu a jsem za to strašně rád. Hans Dražila předá vítězný pohár i Ukrajinci Alexandru Ševčenkovi, který vystřídal po loňském prvenství svého reprezentačního kolegy Alexandra Korovky. Zhodil ho znamenitě a prvenství letošního topu.